špatný, ty čo, to je hovoro, no. Jsou místečka jak vina. Je tam. Je tam místní ryba. Moji kamarádi, já vás konečně zdravím od vody. Konečně je tady začátek podzimní sezóny. Ono to teda spíš vypadá jako léto dneska. Teďka konečně začalo foukat, jinak od rána byla hodina jak sklinka. V podstatě neměl jsem záběr až do teďka, kde jsem udělal štiku. Odhadem 50 čísel. No a zkouším nějaký okouny, který jsem viděl, že tady loví. Moje prvotní idea byla prostě trošku podrtit řeku. Nicméně řeka spíš podrtila mě, protože zapršelo a průtok byl absolutně nechytatelný. To nebyl ani sumcový průtok, no to štíkový. Trošku nám spadla hladina. Neukážu to odhadnout, možná metr. Už to zkusíme do oběda a tomu dát maximum a uvidíme, co po obědě. No. Tak zkusím trošku větší gumu. Je to 18 Slim. Šatýs. Mám tam 10 gramovou hlavu s tou šestkou, nebo co to mám, ty další, nebo pětkou, to vůbec nefunguje. No nefunguje to tak, jak bych chtěl. Zkusím prochytat, no uvidíme. No. Akorát trošku nepřístupný břeh. Tak si to takhle naskládáme, na toho sáhnu. Zkusím tam líst. No. Jo, to bude asi. Akorát se musím tady přidržovat. Tam nesletím. Pěkný místečko. Si našel. A jako nějak tam vylezu. To jako bude. Takže tak. Menší wobbler jde do akce. Je to ratlin. Hornet ratlin. Že mám pocit, že tady loví tloušťáci. Ryba a pěkně. To zbourala pěkně rybička. To je tady do bordelu. Pěk. No, 46 cm. Je to vidět na kameru. Jsou místečka jak vína. Je přesně to, co jsem chtěl. To jsem tady ještě pořádně nechytal nikdy, respektive jenom jednu. Na chvílečku. Řeka teče jako blázen. Třeba tady bude nějaký poklad. Tyjo, chytám ty břehy. To co to bude, no. Nějaké bordel táhnu. To cítím. No, nějaký lísteček. Já tady je poměrně dost mělko. Co tak nějak si pamatuju. Spíš k tomu keři, no, ale nevadí. Je tam místní ryba.
tam místní čka se nechá zlákat. A nevypadá špatně. Hlavně neskáče, bo si to vytřepe. Jo, ne, to je pěkná. To je hodně pěkná. Kamarádi, no. Tak, tady místní krasavice. Už jsem ji i odháčkla. Dobře. Tak uděláme měřeníčko. A to je pěkná. Jsem čekal, že tady něco možná takového podobného bude plavat. Tak přátelé, kamarádi. Štika z jezírka. Případně se můžeme podívat takhle na kamerku. Říkám predátor takovej. Ale. Neblní. Jo, taková jako... taková světlá. No. Tak. Krásná. Je taková nějaká od krve. To je, kdyby u něco tady už jako svýmulo. Když jsem ji tahal, tak jsem si všiml, že je taková jako červená. To možná to ještě něco bude většího. Tak jdeme na ně. Yes. Konečně. Na oklejku od Bonita štikoun. Taková. Jako menší. Ale je tam. Už jsem se bál, že to bude vatrlo dneska. Protože od rána, byť se snažím, zkouším všechno na strahy. Tak rybičky jsou proti mě. Takže teda tady takovým způsobem. Takže štika. Nevím, kolik má, tak 50. No to, jaká je to velikost? Jaká je to velikost? Tak plav holka. Akorát jsme si mi udělal. Tak ještě jednou takový malinký wobbler. Původně jsem teda chtěl teda chytat okuny, co tady lovili. Ale objevila se tady štika. A dneska je to bída. Jo, když se podíváte na tu hladinu, tak prostě katastrofa. Pusto prázdno všude. No výlet ty počasí fakt krásný, ale na ryby špatný. Taky špatný. Dnešní výprava skákem je u konce. Nebyla kdo ví jak úspěšná. Jedna štika, nicméně počasí úplně rybaři nepřálo. Krásný počasí na výlet. Ale asi úplně ne na chytání ryb.